Klidová třecí síla. Dokud je klidová třecí síla větší než pohybová síla, těleso setrvává v klidu vůči podložce. Chodník, tady ta deska, silnice, tráva, prostě na čem to těleso je. Jestliže pohybová síla, v tomto případě gravitační, převládne nad klidovou třecí silou, těleso se uvede do pohybu. Jo, teď to bylo super.